Podchod pod brněnským vlakovým nádražím je mnohými lidmi označován za ostudu města. A tak se městská část Brno Střed dlouhodobě snaží stánky s levným zbožím odstranit. Poté, co se snažili odstranit červené stánky Josefa Plesky, skončila věc u soudu. Soudí se zejména o to, komu patří podchod jako takový a zda má město Brno nárok stánky odstraňovat. Zatím nepravomocně soud rozhodl, že podchod městu Brno nepatří, ačkoliv ministerstvo financí před více než 20 lety ten podchod na město Brno převedlo a město Brno je navíc i jeho správcem, čili i kdyby dle mého právního názoru ten převod nebyl právě právně platný, což já se teda nedomnívám, tak minimálně došlo k tomu, že ho město vydrželo tím, že ho užívalo a spravovalo. Nevím, proč na místě, které je asi druhé největší, nejfrekventovanější místo v Brně, by mělo Brno reprezentovat právě tímhletím nevzhledným a nekulturním a dle mého názoru i nelegálním stánkovým prodejem. Jedná se o spory, které vedl můj otec a já se s nimi budu seznamovat až v dědickém řízení, které zatím nezačalo. V každém případě chci mít s městem dobré vztahy. Vím, že otec opakovaně nabízel Brno různá řešení. Nicméně město věc vyřešilo tak, že zhruba 3 týdny po smrti mého otce bez předchozí informace vypnulo stánkařům v podchodu elektrickou energii. Celá desetiletí elektřinu do stánků dodávali brněnské komunikace. Vystavovali na to faktury a můj otec je vždy řádně platil. Přišla i faktura za měsíc září 2016, kterou jsem také již po smrti otce uhradila. Osobně to považuji za hyenismus a myslím, že slušná samospráva by se takto chovat neměla. O vyjádření jsme požádali i brněnské komunikace, které nás ale kvůli probíhajícímu soudnímu řízení odkázali na svého právníka. Přesto jsme s právníkem komunikovali, až do uzávěrky této reportáže se nám nepodařilo získat jeho oficiální stanovisko. Do té doby, než situace vyřeší, budou muset někteří stánkaři používat záložní zdroje elektrické energie. Prostisk TV, Dominika Pirklová a Andrea Čandová.